Ahoj, děti, podíváme se na číselný obor 0 až 100, strana 14, cvičení 1. Přečteme si zadání. Dopište čas na digitálních hodinách. To bude zajímavé. Tady mám napsáno, že se tento čas odehrává ráno. Tak, mám minutovou a hodinovou ručičku. Já se nejdřív podívám na tu minutovou. Takže ukazuje sem, to znamená, že už oběhla 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50 minut. Tak, to si dám k minutám, ty jsou vzadu. A ono to vypadá, že už bu, že je 8, ale ještě není, protože to by byla velká ručička tady nahoře. Takže. Není ještě 8, takže je 7 hodin 50 minut. Za těchto 10 minut to poposkočí a bude přesně 8. Tak, večer, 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 večer. To znamená, že tady nebude, není 8, ale 20 hodin. Já si to stejně napíšu a tady je 21. Tak, nejdříve se podívám na tu velkou ručičku. Takže kdyby byla tady, tak je to 30 a ještě 10 k tomu. 40 minut, ale teďka, která hodina? Blíží se k 9, čili není to 21. Uběhlo 20 hodin a 40 minut. Blížíme se k 9. večerník, čili k 21. hodině. Podíváme se na dopoledne. Tak, teď to vemu od malé ručičky. Tak, malá ručička je za jedenáctkou, čili uběhlo 11 hodin. Ale velká ještě napočítala, malá je trošku za jedenáctkou, tak velká musela ještě napočítat nějaké minuty. Takže tady by to bylo 30, je to o 5 minut méně, takže 11 hodin, 25 minut. Tak, předposlední, to je odpoledne, takže pozor. To nebude 5 hodin odpoledne, na digitálních hodinách se objeví 17. Tak to vemu tentokrát zase od malé ručičky. Čili malá ručička je za tou sedmnáctkou, za tou pětkou. Takže sedmnáct hodin bylo. A ještě nějaké minuty k tomu, ještě deset minut. Sedmnáct hodin, deset minut. Na ciferníku to takhle vypadá. Odpoledne, ráno. Tak a tohle to vemu zase odhodí od uh, malé ručičky. Je to na sedmičce? Já si myslím, že ještě ne že ještě je před. To znamená, že když je ještě před sedmičkou, tak na digitálních hodinách svítí, že je 6 hodin, ale kolik minut, už to bude brzy těch 60, ale až za 5 minut. Přepočítám po 5, 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45, 50, 55. Ano, za pouho pouhých 5 minut bude 7 hodin, ale zatím ještě ne. V tomto cvičení jsme si prošli všechny ciferníky, protože je to velice náročné. Když to budete dělat sami, třeba to nedokážete, tak se znovu vraťte k videu, poraďte se s Matýskem a potom to možná určitě zvládnete.